Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. V minulé druhé části jsme čtvrtým dílem Přehledem o šarí v Evropě uzavřeli čtení z knihy Právo šaria pro nemuslimy. Tím také skončila druhá část politického islámu studia Kalich Svobodného rádia. Dnes začíná část třetí, první díl Síra život Mohameda. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archivu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k prvním kapitolám knihy Sýra, život Mohameda. Kapitola první. Přehled. Nejjednodušší způsob, jak se seznámit s islámem, je poznat Mohameda. Jeho životopis se nazývá Sýra a tato kniha je jeho zhuštěnou verzí. Trilogie Bible islámu Islám je definován slovy Aláha obsaženými v Koránu a slovy a činy Mohameda zvanými suna. Suna se nachází ve dvou sbírkách textů v Síře, život Mohameda, a v Hadísu. Korán na 91 místech zmiňuje, že slova a činy Mohameda jsou pro lidstvo posvátným vzorem. Hadísy, neboli tradice, jsou krátké příběhy o tom, co Mohamed dělal nebo řekl. Sbírka Hadísů se také nazývá Hadís. Existuje mnoho sbírek hadísů, nicméně těmi nejuznávanějšími jsou sbíryky od al a Abu Muslima, které jsou použité v této knize. Trilogie tedy sestává z Koránu, Sýry a Hadísu. Většina lidí si myslí, že Korán je Biblí islámu. Korán však představuje jen 14% z celé psané doktríny. Tato trilogie je základem islámu stejně jako islámem samotným. Relativní velikost textů trilogie. Hadís 60%, síra 26%, Korán 14%. Žádný z textů trilogie nedává smysl sám o sobě, ani jednomu z nich není možné porozumět bez ostatních textů. Korán, Síra a Hadís jsou jednolitým celkem, který mluví jedním hlasem. Je-li něco v trilogii, pak je to islám. Káfir V této knize budeme používat slovo káfir místo běžně užívaného slova nevěřící. Nevěřící je neutrální pojem. Korán definuje slovo káfir a nejde o neutrální výraz. Káfir není pouze někdo, kdo nesouhlasí s islámem. Káfir je zlý, odporný, je tou nejnižší formou života. Káfir může být podváděn, nenáviděn, zotročen, mučen, zabíjen, obelháván a klamán. Obvyklé slovo nevěřící tedy neodráží politickou realitu islámu. Existuje mnoho náboženských men pro káfiry, Politeisté, modláři, lid knihy, což jsou křesťané a židé, buddhisté, ateisté, agnostici a pohané. Káfir je zahrnuje všechny, protože bez ohledu na to, o jaké náboženství jde, ke všem se může přistupovat stejně. To, co Mohamed říkal a dělal politeistům, může být činěno jakékoliv další skupině káfirů. Islám věnuje káfirům značnou část energie. Většina Koránu, 64%, se věnuje káfirům. Téměř celá síra, 81%, se zabývá Mohamedovým bojem s nimi a hadísi jim věnují 37% textu. Celá trilogie věnuje káfirům 51% svého obsahu. Tady je relativní velikost textů trilogie v procentech. Trilogie celkem 51%, hadí 37%, síra 81%, Korán 64%. Zde je několik odkazů na Korán. Je možno se Káfirovi vysmívat. Korán 83-34. Dnes však se káfirům posmívají ti, kdož věřili, a na pohovkách ležíce se rozlížejí. Dostalo se káfirům odměny za to, co činili? Je dovoleno káfirovi setnout hlavu. Korán 47.4 A když se na bojišti střetnete s káfiry, stínejte jim hlavy, až jim způsobíte úplnou porážku, pevně je spoutejte je dovoleno se proti káfirovi spiknout. Korán 86.15 Tito lidé věru strojí úklad proti Mohamedovi, však já ovšem chystám lest. Jen pozhov káfirům a krátký jim popřej odklad. Je dovoleno káfira zastrašovat. Korán 8.12 A hele, pán tvůj vnukl andělům, jsem s vámi, Podpořte tedy ty, kdož uvěřili. Já vrhnu do srdcí káfirů hrůzu a vy jim usekejte hlavy i konečky prstů. Muslim není káfirů v přítel. Korán 3.28 Nechci věřící neberou káfiry za přátele místo věřících. Kdo tak učiní, nedostane se mu od Aláha ničeho, Leda v případě, že byste od nich se obávali nějaké hrozby. A Aláh vás zvaruje před sebou samým a u Aláha je cíl konečný. Káfir je prokletý. Korán 33.60 Prokletí budou, myšleno káfiři, kdekoliv se odstnou a budou zajati a bezohledně zabiti podle zvyklosti Aláhovi vůči těm, kdož již předtím byli. A nenalezneš ve zvyklosti Aláhově změnu žádnou. Káfiři a lid knihy Muslimové křesťanům a židům říkají, že jsou výjimeční. Jsou lid knihy a bratři ve víře Abrahamově. Ale v islámu jsi křesťan tehdy a pouze tehdy, pokud věříš, že Kristus byl muž, který byl prorokem Aláha, Žádná nejsvětější trojice neexistuje, Ježíš nebyl ukřižován ani znovu zkříšen a vrátí se, aby nastolil právo šaríja. Abyste byli skutečným židem, musíte věřit, že Mohamed je posledním v linii židovských proroků. Tento verš je pozitivní. Korán 5, 77 Rci lidé knihy, nepřehánějte v náboženstvím svém. Mluvte jen pravdu a nenásledujte z cestná učení lidí, kteří zbloudili již před vámi a dali zbloudit mnoha jiným, a ti ji vědu zbloudili z cesty rovné. Doktrína islámu je dualistická, takže existuje i opačný pohled. Níže je poslední verš psaný o lidu knihy, přičemž pozdější verš ruší nebo nahrazuje verš dřívější. Jedná se o konečné slovo svolává muslimy, aby zahájili válku proti lidu knihy, který nevěří v náboženské pravdy, islám. Korán 9.29 Bojujte proti těm, kdož nevěří v Aláha a v den poslední a nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel a kteří neuctívají náboženství pravdy z těch, kterým se dostalo písma, Dokud se nepodrobí a nedají poplatek přímo vlastní rukou, jsou se poníženi. Věta a nezakazují to znamená, že neakceptují právo šaria. Věta dokud se nepodrobí a nedají poplatek znamená podřídit se právu šaria. Křesťané a židé, kteří neakceptují Mohameda jako konečného proroka, jsou káfiři. Křesťané a židé jsou pro islám bezvěrci a lid knihy. Hinduisty vidí jako politeisty a pohany. Pojmy bezvěrec, lid knihy, pohan a politeista jsou náboženskými pojmy. Pouze slovo káfir ukazuje zhodné politické zacházení s křesťany, židy, hinduisty, buddhisty, animisty, ateisty a humanisty co je činěno pohanům, to může být prováděno i se židy a dalšími káfiry. Je to jednoduché. Pokud nevěříte, že Mohamed je Aláhovým prorokem, jste káfiři. V této knize budeme používat slovo káfir místo věřící, nemuslim či bezvěrec. Nevěřící a nemuslim jsou neutrální termíny, zatímco káfir neutrálním slovem není, je nesmírně předpojaté a bigotní. Tři pohledy na islám Na islám je možné nahlížet třemi způsoby. Úhel pohledu závisí na tom, jaký je váš vztah k Mohamedovi. Pokud věříte, že Mohamed je v prorok, pak jste věřící. Pokud tomu nevěříte, jste káfir. Třetí úhel pohledu je pohled Dhýmího, káfira, který se islámu zastává. Dhýmí nevěří, že Mohamed byl prorokem, ale neřeknou nic, co by se muslimům nelíbilo. Dhýmí nikdy neurážejí islám a odsuzují jakoukoliv kritickou analýzu islámu, co by zaujatou. Podívejme se například těchto tří úhlů pohledu. V Medíně seděl Mohamed vedle své 12-leté manželky, a celý den sledovali, jak mečem stínají hlavy osmistům židům. Byli jim stěty hlavy, protože řekli, že Mohamed není Aláhu v prorok. Muslimové pokládají tato úmrtí za nezbytná, protože popírat Mohamedovo proroctví bylo urážkou islámu a setnutí hlavy je přijatelnou formou trestu uloženou Aláhem. Káfiři tuto událost vnímají jako důkaz islámského násilí ve jménu džihádu a zlíčin. Nazývají ho etnickou čistkou. Zastánci Dhýmí říkají, že se jednalo o historickou událost, že všechny kultury mají ve své minulosti násilí a nemělo by docházet k žádnému odsuzování. Ignorují islámské přesvědčení, že suna, Mohamedova slova a činy jsou dokonalým vzorem chování nejen dnes, ale až na věčné časy. Ignorují skutečnost, že ona minulá událost v podobě dekapitace 800 židovských mužů je stále považována za přijatelnou a bude tomu tak i do budoucna. Stačí si připomenout reportera Daniela Perla, kterému byla přímo před kamerou uříznuta hlava. Z různých úhlů pohledů bylo zabití 800 židů buď to zlem, dokonalým zbožným činem, či pouze další historickou událostí. Můžete si vybrat. Tato kniha je napsána z úhlu pohledu káfira a je tedy káfirocentrická. Na vše v islámu se tu díváme podle toho, jaký to má dopad na káfiry, nemuslimy. To také znamená, že náboženství tu nehraje velkou roli. Islám jako náboženství zajímá pouze muslima, ale politická stanoviska islámu mají vliv na všechny káfiry. Všimněte si, že neexistuje správná nebo špatná možnost, pouze různé, navzájem neslučitelné pohledy na věc. Pohledy káfira a muslima nemohou být slučitelné. Obhájci islámu se snaží přijít s nějakým kompromisem, ale je to logicky nemožné. Obecný rámec. Islám je primárně politickou ideologií. Žádnému činu nebo prohlášení v rámci islámu nemůžeme porozumět, pokud nepochopíme jeho kořeny vycházející z trilogie. Žádná analýza, prohlášení ani názor na islám nejsou úplné. Pokud neodkazují na trilogii. Trilogie je základním zdrojem veškeré islámské politiky, diplomacie, historie, filozofie, náboženství a kultury. Systém odkazů. Tato kniha je neobvyklá tím, že plní současně dvě funkce. Je tou nejkratší knihou, jakou si můžete přečíst, abyste poznali skutečného Mohameda. Zároveň je směrodatným životopisem, protože používá referenční čísla, která vám umožňují dohledávat ve zdrojovém textu. Nemusíte si s nimi dělat starosti. Pokud je budete ignorovat, nic se nestane. Jsou zde pro případ, kdybyste si chtěli ověřit přečtené informace nebo se dozvědět víc. Tady je příklad. I125. Mohamed učinil rozhodnutí, které by bylo Šalamouna potěšilo. Písmeno i v rámci čísla I-125 nám říká, že jde o citát Izáka, nejuznávanějšího autora sýry. Číslo 125 je referenční číslo vytištěné na okraji stránky v Síře. Další odkazy v této knize. M123 je odkaz na stranu v díle Moira The Life of Mohammed AMS Press 1975. Korán 2, 123 je odkaz na Korán kapitolu 2, verš 123. Buchári 1, 3, 4, je odkaz na Sahých al bukhari svazek 1, kniha 3, číslo 4. Muslim 012, 12, 34 je odkaz na Sahých muslim, kniha 12, číslo 1234. T1192 je odkaz na Ad Tabariho dějiny proroků a králů. Kapitola 2. Na začátku. Korán 8.13. A toto, rozuměj Aláh zasel hrůzu do srdcí káfirů, je za to, že vzpouzeli se Aláhu a posluje ho. A ten, kdo se vzpouzí Aláhu a posluje ho, a Aláh je strašný ve svém strestání. Mohamed nevytvořil doktrínu islámu jen tak z ničeho, nebo jako pouhé filozofické cvičení. Každý verš či hadís je reakcí na nějakou událost v Mohamedově životě. Krátce řečeno, vždy existuje kontext, který je popsán v síře Mohamedově životopisu. V hadísech vidíme drobné detaily, nevšak celkový obrázek. V Koránu nám zase chybí příběh a je tu velmi málo zmínek o historickém pozadí. Síra nám poskytuje přesvědčivé vykreslení Mohameda a prudkého rozšíření islámu. Pouze síra objasňuje islám a jeho doktrínu z hlediska jejich historického vývoje. Mohamed začínal jako kazatel a postupně se stal politikem a válečníkem. V roli kazatele získal v průběhu 13 let pouze 150 následovníků. Poté změnil strategii islámu na politickou. Po deseti letech džihádu svaté války se Mohamed stal historicky prvním vládcem celé Arábie a nenechal zde naživu jediného protivníka. Byl to totální politický triumf. Jeho dosažení zabralo 9 let úsilí a na každých šest týdnů připadala průměrně jedna násilná událost. Síra se zabývá především džihádem. Více než 75% textu popisuje politický boj, nájezdy, bitvy a loupení. Otroctví a podmění žen prostřednictvím právního systému jsou produkty džihádu. Síra dává islámu kontext. Bez Síry a hadísů by žádný islám neexistoval. Bez Mohamedova příběhu je Korán nesrozumitelný a postrádá jakýkoliv smysl. Dětství. Mohamedův otec se jmenoval Abdulá, což znamená Aláhův otrok. Aláh byl nejvyšším božstvem v rámci mnoha bohů uctívaných v Mechce. Mohamedův otec zemřel v době, kdy matka byla těhotná. Když bylo Mohamedovi pět let, zemřela mu matka a jeho výchovu převzal dědeček. Poté Mohamed osyžel po třetí, když zemřel dědeček, a výchovy se ujal jeho strýc Abu Talib. Všichni pocházeli z kmene Kurajšovců. Tato stručná fakta jsou vším, co víme o Mohamedově raném dětství. I. 115. Mohamedův dědeček zemřel, když bylo Mohamedovi 8 let. Následně byl převzat do péče s svým strýcem Abu Talibem. Strýc ho vzal na obchodní cestu do Sýrie. Ta byla v porovnání s Mekou velmi odlišným místem, sofistikovanou křesťanskou zemí, do značné míry patřící do kosmopolitní kultury Středomoří. Stojí za pozornost že právě od syrských křesťanů získali arabové svou abecedu. V době Mohamedova dětství neexistovaly žádné knihy psané v arabštině. Ta sloužila pouze pro psaní poezie a obchodní korespondence. Sňatek I. 120 Když Mohamed dospěl, najala si ho bohatá vdova Chadíža, jeho vzdálená sestřenice, aby zastupoval na obchodních cestách po Sýrii. Mohamed měl pověst člověka s dobrou povahou a smyslem pro obchod. Obchodování mezi Mekou a Sýrií bylo riskantní a vedení karavany i vyjednávání v Sýrii vyžadovalo um. I-120 Jednou si sebou Mohamed vzal na obchodní cestu jednoho z chadíčiných otroků. Když se vrátili, Otrok vyprávěl, jak jistý křesťan o Mohamedovi prohlásil, že je předurčen k tomu stát se mocným mužem. Během té samé cesty se Mohamedovi podařilo zdvojnásobit Chadíčiny investice. Chadíča mu navrhla sňatek, Vzali se a měli spolu šest dětí, dva syny, kteří zemřeli v dětství a čtyři dcery, které se dožili dospělosti. Mekka jako centrum náboženství. V Mekce se nacházela kamenná budova ve tvaru krychle zvaná kába. Kába byla posvátným místem, kde se nacházela vyobrazení mnoha kmenových bohů. Víme o existenci nejméně šesti dalších hranatých kamenných domů, nazývanými kába, v jiných městech v Arábii. Nicméně islám trvá na tom, že Kába v Mekce byla postavena Abrahamem, praotcem Židů. Kába byla středem náboženských rituálů a zároveň komunitním centrem. Jeden z Mohamedových předků, Kusaj, byl pohanským náboženským vůdcem. Rituály vedené kusajem zahrnovaly klanění, modlitby a obcházení káby spojené s modlitbami a pitím z pramene zvaného zamzam. Součástí jiných obřadů bylo vehání kamenů na sloupy symbolizující ďábla. Většina islámských rituálů pochází z domorodých arabských náboženství. Kameny hrály v náboženství Arábie důležitou úlohu. Kába byla postavena z kamene a v jednom rohu byl zasazen důležitý černý kámen. Pravděpodobně se jednalo o meteorit, který byl složen z více různých hornin. Nebyl velký, jen necelých 20 cm v průměru. Na kámen se sahalo pouze pravou rukou a poutníci ho líbali. Všechny tyto místní rituály byly začleněny do islámu. Bůh Aláh byl zřejmě mužský bůh měsíce a pravděpodobně byl bohem kurajšovců Mohamedova kmene. Každý kmen měl své bohy. Na rozdíl od řeckých a římských bohů nebyly nijak zvlášť hierarchicky rozřazeni. Mekka Kapitola 3. Raná učení Korán 4.13 a toto jsou omezení Aláhova, a kdokoliv poslouchá Aláha a posla jeho, tomu Aláh dá vstoupit do zahrad, pod nimiž řeky tekou a v nich nesmrtelný bude, a to úspěch je nesmírný. I 150. Mohamed měl ve zvyku odcházet na celé měsíce do ústraní, aby mohl o samotě praktikovat náboženství kurajšovců. Po návratu obcházel kábu a modlil se. I. 152 Ve věku 40 let začal mít Mohamed vidění a slyšet hlasy. Vize mu byly nejprve zjevovány ve spánku během měsíce Ramadánu a byly jasné jako slunce. Mohamed řekl, že k němu archanděl Gabriel přišel s popsaným brokátem a poručil mu, aby četl. Co mám číst? Archanděl Mohameda sevřel a pravil: Čti. A Mohamed znovu řekl: Co mám číst? Anděl jej znovu pevně stiskl a poručil: Čti. A znovu přišla odpověď: Co mám číst? Anděl řekl: Korán 96.1. Přednášej ve jménu Pána svého, který stvořil, Člověka z kapsy přilnavé stvořil. Korán 96:3 Přednášej, vždyť pán tvůj je nadmíru štědrý, ten jenž naučil perem, naučil člověka, co ještě neznal. T. 1150. Mohamedova žena Chadíža vyslala muže, aby ho našli a přivedli zpět domů. Vyprávěl jí o obavách, že se zbláznil, či stal extatickým básníkem a obě možnosti v něm zbuzovaly odpor. Poslala ho ke své sestřenici křesťance. Sestřenice viděla v Mohamedovi proroka. I. 154 Chadíža poprosila Mohameda, aby jí dal vědět, až se Gabriel znovu objeví. Když jí řekl, že Gabriel přišel, nechala Mohameda sedět vedle sebe po pravé straně. Zeptala se ho. Vidíš Gabriela? Mohamed přisvědčil. Poté mu řekla, aby se jí posadil na klín a zeptal se ho, zda je Gabriel stále přítomen. Ano. Následně si svékla šaty a zeptala se, zda tam Gabriel pořád ještě je. Mohamed řekl, že ne. Chadíča pravila, raduj se, není to ďábel, ale anděl. První konvertitka I-156 První, kdo přešel na jeho novou víru, byla Mohamedova žena. Od počátku ho pozbuzovala a věřila mu. Věděla, že je čestný a nemyslela si, že by byl někým ošálen nebo se zbláznil. Brzy na to Mohamed přestal slyšet hlasy a mít vidění, začal být sklíčený a cítil se opuštěn. Poté se vidění začala objevovat znovu. Modlitba I 157 Mohamed se začal modlit s novým porozuměním. Nejprve se před každou modlitbou dvakrát poklonil. Později pochopil, že by měl během modlitby se klanět čtyřikrát a na cestách dvakrát. I 158 Když byl později Mohamed na jisté hoře, měl vidění, ve kterém mu Gabriel ukázal, jak provádět rituální očistné mytí před modlitbou. Šel domů a ukázal své ženě Chadíže, že už pochopil, jak vykonávat modlitební obřady a ona je po něm opakovala. T. 1162. Mohamed, jeho žena a synovec Ali se začali modlit u Káby a používali přitom nové rituální mytí a modlení spojené s klaněním. Jeden poutník se jich na tento nový obřad zeptal a bylo mu řečeno, že se jedná o nové náboženství, jehož je Mohamed prorokem. Raný islám Mohamed, jakožto arabský prorok, byl něčím novým. Zdroje domorodých náboženství nebyly známé, jen Židé měli proroky. Arabové teď měli v Mohamedovi svého vlastního samozvaného proroka. Náboženství bylo nazváno islámem, což znamená podřízení se. Ti, kdo se k islámu připojili, byli nazýváni muslimy nebo těmi, kdo se podřídili. I. 161 Do vzniklého náboženství byl přidán nový prvek. Každého, kdo odmítal Mohamedova zjevení, čekal věčný trest. Islám byl jediným dovoleným náboženstvím. I. 166 Muslimové se chodili modlit na periferii Meky, aby tam mohli být sami. Jednoho dne na ně narazila skupina kurajšovců. Začali se jim vysmívat a vypukla bitka. Said, jeden z muslimů, uchopil velbloudí čelistní kost a uhodil s ní jednoho z kurajšovců tak, že mu tekla krev. Tento násilný čin se stal první krví prolitou ve jménu islámu. I. 167 Když Mohamed poprvé promluvil o svém novém náboženství, Nevyvolalo to mezi obyvateli Meky žádný zájem. Poté Mohamed začal odsuzovat stará náboženství. I. 168 Někteří z Kurajšovců šli za Abu Talibem, Mohamedovým strýcem a ochráncem kmene a řekli mu Tvůj synovec proklel naše bohy, urazil naše náboženství, vysmíval se našemu způsobu života, kritizoval naší civilizaci, útočil na naše ctnosti a řekl, že naši předkové byli nevědomí a žili v omylu. Musíš ho zastavit, anebo nás musíš nechat, abychom ho zastavili. Zbavíme tě jej. Abu Talib jim dal umírněnou odpověď a poslal je pryč. I. 169 Kurajšovci pochopili, že Abu Talib jim nepomůže. Mohamed dál kázal islám a útočil na ně a jejich způsob života. Meka bylo malé město, všichni se navzájem znali. Islám vyvolal ve městě rozkol a rozdělil vládnoucí a kněžský kmen. I. 170 Situace se zhoršovala. Brzy byla Meka plná otevřeného nepřátelství. Hádek přibývalo a začaly být velmi vášnivé. Ve městě se objevil obrovský nesoulad. Kmen začal napadat nové konvertity k islámu, ale Mohamedův strýček Abu Talib byl respektovaným stařešinou a dokázal je ochránit od skutečné újmy. Korán poskytuje tak specifické detaily a přímé citace jednotlivých hádek, že pokud byste žili v mechce té doby, dokázali byste snadno poznat konkrétní osoby. Korán 111, 1. Zhyňte obě ruce Abu Lahaba, to byl Mohamedův strýc a oponent. A zhynul již i on. A nebylo mu k ničemu jmění jeho ani to, co si vysloužil. Však hořet bude v ohni plném plamenu on i žena jeho, jež dříví palivové nosí a již kol hrdla provaz z vláken palmových visí. I. 178 Naštěstí pro Mohameda bylo poselství islámu přitažlivé pro araby z Medíny. Vzhledem k tomu, že polovinu jejich obce tvořili židé, byli medínští arabové zvyklé na představu jediného boha. Toto je Mohamedova suna. Kapitola čtvrtá Veřejná učení Korán 3.32 Rci, poslouchejte Aláha a posla jeho. Jestliže se obrátíte zády, Aláh věru nemá rád káfiry. Zpočátku Mohamed své poselství předával pouze blízkým přátelům a příbuzným. Potom začal kázat veřejně. Korán odsuzuje ty, kdo se přou s Mohamedem, protože argumentovat proti islámu znamená být nepřítelem Aláha. Korán poskytuje přesný záznam argumentů Mohamedových odpůrců. Mekánští uvažovali, že pokud by byl autorem Koránu vševědoucí Bůh, proč by nedoručil celý Korán naraz místo, aby ho předával po částech. Mohamed pokračoval v kázání o soudném dni, ráji a pekle. Korán 43:68 Služebníci moji, dnes obavy nemějte a nebuďte zarmouceni. Těch, kdož uvěřili v naše znamení a do vůle Aláhovi byli odevzdáni, vejděte do ráje vy i manželky vaše v radování. A budou mezi nimi kolovat zlaté nádoby i poháry, a budou mít všechno, po čem duše touží a co očím lahodí. A tam budete nesmrtelní. Toto je ta zahrada, již dali jsme vám v dědictví za to, co konali jste dobrého. A bude v ní pro vás ovoce hojnosti a pojídat budete z něho. Korán 43.74 Však hříšníci prodlévají v testu pekelném nesmrtelní a nedočkají se přerušení, však budou tam v meznaději. My jim nekřivdili, leč oni sami sobě ukřivdili a budou volat. Máliku, to je anděl, který je strážcem pekla, nechť pán tvůj s námi skončí. A odpovím, zde zůstanete v skutku. A věru jsme k vám s pravdou přišli, však mnozí z vás si pravdu ošklivili. Korán 43.79 Že zosnovali nějakou lest? Však my také proti nim zosnujeme léčku. Či se domnívají, že neslyšíme tajemství jejich i skryté rozhovory? Věru, že ano, a vyslanci naši to u nich zapisují. I. 183. Mohamed dal kázat slávu Aláha a bojoval proti kurajšovcům. Říkal jim, že jejich způsob života je špatný a jejich předkové schoří v pekle. Proklínal jejich bohy, znevažoval jejich náboženství a rozděloval komunitu tak, že štval členy kmene proti sobě navzájem. Kurejšovcům to připadalo nesnesitelné. Vždycky byli tolerantní, zvyklí na soužití více klanů s mnoha bohy a mnoha náboženstvími. Další náboženství pro ně neznamenalo problém. Proč tedy pro Mohameda ano? Další spory s Mekánci. I-188, I-189. Jiná skupina Mekánců poslala pro Mohameda, aby se pokusili urovnat onen bolestný rozkol mezi kmeny. Nebyl to první pokus, a Mohamed opět odmítnul peníze a moc, kterou mu nabízeli. Řekl, že se musí rozhodnout, zda chtějí nebo nechtějí na onom světě trpět. A že on má jediné řešení. Pokud jej a jeho poselství odmítnou, Alách s nimi zúčtuje. Jeden z Kurajšovců řekl: Pokud zastupuješ jediného pravého Boha a mluvíš jeho jménem, tak by snad tvůj Aláh mohl pro nás něco udělat. Tato země vyprahlá, ať tvůj Aláh sešle k mekce řeku. Žijeme stísněni s horami hned za zády. Ať tvůj Aláh udělá trochu místa tak, že hory odsune. Ti nejlepší z nás jsou mrtví. Nech tě tvůj Aláh přivede zpět k životu a zejména ať přivede zpět nejlepšího vůdce našeho kmene Kusaje. Zeptáme se Kusaje, zda mluvíš pravdu či ne. I 189 Mohamed odvětil, že byl seslán jako posel, a ne, aby dělal takovouto práci. Mohou jeho sdělení buď přijmout nebo odmítnout a být vystaveni následné ztrátě. Poté jeden z nich řekl, když nevyužiješ svého Aláha, aby pomohl nám, pak ať tvůj Aláh pomůže tobě, ať sešle anděla, který potvrdí tvou pravost a dokáže nám, že se mílíme. Když už tu anděl bude, ať stvoří zahradu a pěkný dům a zahrne tě zlatem a stříbrem, kolik jen potřebuješ. Pokud toto udělá, poznáme, že zastupuješ Aláha a my se mílíme. Kurajšovci chtěli jako důkaz zázraky. Mohamed zázraky nedělal, protože to nebylo úkolem, který mu Aláh uložil. I 189. Jeden z Kurajšovců pak řekl – Ať tedy na nás v kusech padají nebesa, jak tvrdíš, že tvůj Pán umí učinit. Pokud se to nestane, neuvěříme. Mohamed odpověděl, že Aláh to může udělat, pokud si to přeje, nebo to možná neudělá, pokud si to nepřeje. I 189. Oni poté řekli: Copak tvůj Pán nevěděl, že se tě zeptáme na tyto otázky? V tom případě tě tvůj pán mohl vybavit lepšími odpověďmi a mohl ti poradit, co nám odpovědět, když ti neuvěříme. Doneslo se nám, že ten Korán máš od muže z jiného města, který se jmenuje Ar-Rahmán. My v Ar-Rahmána nevěříme. Naše svědomí je čisté. Buď to tě musíme zničit, nebo ty musí zničit nás. Přiveď své anděly. A my uvěříme jim. I 191. Mohamed chodíval ke Kábě a vyprávěl Mekáncům, jaké strašlivé tresty Alách v průběhu dějin seslal na jiné lidi, kteří nevěřili svým prorokům. To bylo nyní jedno z jeho stálých témat. Alách zničil jim podobné, kteří nenaslouchali mužům jako Mohamed. I 206. Někteří z prvních muslimů byli otroci a Mekánci je pronásledovali kdykoliv to bylo možné. Šest muslimských otroků vykoupil Abu Bakr, bohatý muž a příznivec islámu, aby zabránil jejich pronásledování. Toto je Mohamedova Suna. Kapitola 5. Nesnáze. Korán 8:20. Vy kteří nevěříte, poslouchejte Aláha a posla jeho a neodvracejte se od něho za tím, co mu nasloucháte. A nebuďte jako ti, kteří říkali, slyšeli jsme, ale zatím vůbec neposlouchali. I 226. Umarova sestra a její manžel se odezdali islámu, ale Umar ho v té době nenáviděl. Připásal si meč a vyrazil hledat Mohameda. Viděl ho jeden z jeho přátel a řekl mu, že by si nejdřív měl udělat pořádek ve své vlastní rodině. Což pak Umar nevěděl, že se jeho sestra a její manžel poddali islámu. Vyrazil k ním domů a když dorazil na místo, uslyšel recitaci verše z Koránu. Přihnal se dovnitř a chtěl vědět víc o tom nesmyslu, který právě slyšel. Obvinil svou sestru, že je muslimka a uhodil ji. Když zavzlíkala, jeho srdce se obměhčilo. Přečetl si verše Koránu a došel k přesvědčení, že Mohamed má pravdu. Šel za Mohamedem a podal se islámu. I. 231 Díky Umarovu obrácení islám zesílil a mekánci se rozhodli, že se ho pokusí bojkotovat, aby tak na Mohameda vyvinuli nátlak nenásilnou cestou. Kurajšovci tedy vyvěsili na kábu upozornění, že žádný mekánec by se neměl ženit s muslimskou ženou ani muslimům prodávat jídlo. I. 239 Několik mekánců šlo za Mohamedem a navrhli mu. Zkusíme uctívat, co uctíváte vy. Poté budete vy uctívat, co uctíváme my. Pokud je to vaše lepší než to naše, pak se budeme podílet na vašich obřadech. A pokud je lepší to naše, můžete se na našich obřadech podílet vy. Satanské verše T 1192 Mohamed neustále ovažoval o způsobech, jak přesvětit všechny Mekánce, aby přijali islám? Napadlo ho, že tři bohové kurajšovců by mohli být prostředníky Aláha. Mohamed řekl: Jsou to vznešení jeřábové, kteří létají tak vysoko a jejich přímluva je schválena. Mekánci byli potěšeni a šťastní. Když Mohamed vedl tyto modlitby u káby, účastnili se jich všichni. Muslimové i káfiři. Kurajšovci po spojené modlitbě zůstali na místě a poznamenávali, jakou mají radost. Kmen byl v uctívání sjednocen, tak jako před islámem. Pak Mohamed prohlásil, že byl oklamán Satanem a že rozdíl mezi islámem a náboženstvím Mekánců je nepřekonatelný. Mohamedovo prohlášení zhoršilo vztahy mezi islámem a obyvateli Meky víc než kdy dřív. Básník se poddává. I. 252 Al Dafsi byl básník, který měl v Arábii dobrou reputaci. Když byl na návštěvě v Meky, zašel do Mešity a slyšel Mohamedovo kázání. Líbilo se mu, co slyšel a následoval Mohameda domů. Nějakou dobu spolu hovořili a Al-Dafsi se rozhodl odevzdat islámu. I. 253. Poté vešel do svého domu a řekl své ženě: Odejdi ode mne, nechci s tebou nic mít společného. Žena vykřikla: Proč? Al-Dafsi řekl: Islám nás rozdělil, a já teď následuji Mohameda. Žena odvětila: Pak tvé náboženství je i mým náboženstvím. Na to jí dal pokyny, jak praktikovat islám. Korán je neúnavný ve svých napomenutích, s kým by se muslim měl přátelit. Korán 4.144 Vy, kteří věříte, neberte si káfiry za přátele místo věřících. Chcete snad proti sobě dát Aláhu oprávnění zjevné? I. 260 v Mekce žil jeden křesťan, o kterého se Mohamed zajímal. Byl to křesťanský otrok, který provozoval stánek na trhu. Mohamed za ním chodíval a dlouho spolu rozprávěli. Kurajšovci pak tvrdili, že pasáže z Koránu pocházejí od onoho křesťanského otroka. Noční cesta. I. 264. Mohamed vyprávěl, jak se ho jedné noci, když ležel a spal, Anděl dotknul nohou. Mohamed se probudil, vyšli ze dveří a našli tam bílé zvíře na půl mulu, na půl osla. Nohy zvířete byly okřídlené a mohl se jedním krokem přesunout až k obzoru. Gabriel Mohameda na bílé zvíře vysadil a vyrazili spolu do Jeruzaléma na místo chrámu. I. 264. U chrámu byli Ježíš, Abraham, Mojžíš a další proroci. Mohamed je vedl k modlitbě. Gabriel Mohamedovi přinesl dvě misky. Jedna byla naplněna vínem a druhá mlékem. Mohamed si vzal tu s mlékem a vypil ji. To byla správná volba. I. 265. Aisha, Mohamedova nejmilejší žena, říkávala, že Mohamed té noci nikdy neopustil postel, jeho duch se však znášel. Mohamed vyrazil do ulic Meky, aby vyprávěl příběh své noční cesty. Majitelka domu, kde Mohamed přespával, poslala svou černou otrokyni, aby Mohameda sledovala a zjistila, jak budou Mekánci na vyprávění reagovat. I. 266 Mohamed popisoval, že Abraham vypadal přesně jako on sám. Mojžíš byl muž s brunátným obličem, vysoký, hubený, s kudrnatými vlasy. Ježíš měl bledou na kůži s pihami a splihlé vlasy. I. 269 Potom viděl ženy, které vysely za prsy. Tyto ženy byly nevěrné svým mužům, a porodili jim nemanželské děti. Mohamed vysvětlil, že Aláh nenávidí ženy, které rodí bastardy. Připravují pravé syny o to, co jim náleží a učí se tajemstvím harému. Abraham vzal Mohameda do ráje, kde byla krásná žena s rudými rty. Mohamed se zeptal, komu patří, protože ho velmi přitahovala. Patřila Zajídovi. Po návratu o tom Mohamed Zajidovi pověděl. I 272 Mohamed dál kázal islám a odsuzoval stará arabská náboženství. Někteří z kurajšovců obhajovali svou kulturu a náboženství a přeli se s ním. Mohamed je nazýval vysmívači a jednoho z nich proklel. O Aláhu oslepěj a zabij jeho syna. Koránu jsou přímo zaznamenána slova Mohamedových odpůrců. Korán 41.26 Káfiři říkají, neposlouchejte tento Korán, nýbež přehlušujte jejím mluvením, snad nad ním zvítězíte. My však dáme věru okusiti káfirům trestu strašného a odměníme je podle skutku jejich nejhoršího. Toto bude odměna nepřátel Aláhových. Oheň, v němž příbytek budou mít věčný v odměnu za to, že znamení naše popírali. I. 272 Jednoho dne stál Mohamed vedle Anděla Gabriela, zatímco kurajšovci vykonávali své náboženské rituály. Byli mezi nimi i jejich vůcové, kteří obhajovali svou kulturu a náboženství a oponovali Mohamedovi. Když první vůdce procházel kolem Gabriela, anděl mu vhodil do tváře list a oslepil jej. Poté Gabriel způsobil, že se druhému z nich vytvořil otok, což ho zahubilo. Třetímu muži Gabriel přivodil smrtící infekci posledního muže, který se odvrátil neuctívat Aláha, Gabriel zabil mozkovou chorobou. Mohamedův patron i jeho žena umírají. I 278 Mohamedův strýc Abu Talib byl jeho patronem. Když Abu Talib onemocněl, někteří z korejšovských vůdců ho přišli navštívit k lůžku. Řekli mu, prosím, zprostředkuj mezi Mohamedem a námi dohodu. I 278 Abu Talib si tedy Mohameda k sobě nechal zavolat. Synovče, ti to muži přišli, aby si něco dal a oni něco dali tobě. Mohamed odpověděl, stačí, aby řekli jediné slovo a mohou vládnout Peršanům i Arabům a musí přijmout Aláha za svého pána a zřeknout se svých bohů. I 278 Mohamed obrátil pozornost ke svému umírajícímu strýci. Požádal ho, aby se stal muslimem, aby se pak za něj v soudný den mohl Mohamed přimluvit. Strýc tak neučinil a zemřel jako káfir. Abu Talí přivzal sirotka Mohameda do svého domu a vychoval jej. Bral Mohameda na obchodní cesty s karavanami do Sýrie a naučil ho umění obchodu. Abu Talib byl klanovým náčelníkem, který chránil Mohamedův život, když se mu zbytek Meky snažil ublížit. Abu Talib byl Mohamedovým životem a bezpečím. Přesto byl zatracen do pekla. Po smrti Abu Taliba čelil Mohamed mnohem většímu tlaku, dosáhl do bodu, kdy jeden z kurajšovců hodil po Mohamedovi prach. To bylo to nejhorší, co se přihodilo. Smrt Mohamedovi ženy Chadíči neměl žádné politické důsledky, pro Mohameda však znamenala velkou ztrátu. Přišel o svou hlavní důvěrnici a utěšovatelku. Manželství M113 Přibližně tři měsíce po chadí džině smrti se Mohamed oženil se Savdou, vdovou a muslimkou. M113. Abu Bakr měl dceru, Aishu, které bylo šest let. Krátce po svatbě se Savdou se Mohamed zasnoubil s Aishou, která se později stala jeho nejoblíbenější ženou. Manželství nemělo být dovršeno pohlavním stykem až do ajšiních devíti let. Muslim 031 5977 Ajša podala zprávu o tom, jak Mohamed řekl. Viděl jsem tě ve snu tři noci po sobě, kdy tě anděl ke mně přiváděl v hedvábné látce a říkal, zde je tvá žena. A když jsem látku z tvé tváře odstranil, hle, byla jsi to ty, a tak jsem řekl, je-li toto od Aláha, nechť to dokonal. I. 279 Po smrti Abu Taliba potřeboval Mohamed politické spojence. S jedním sluhou odjel do 50 mil vzdáleného města Taif. Tam se setkal se třemi bratry, kteří měli politický vliv. Mohamed je vyzval, aby se obrátili na islám a požádal je o pomoc v jeho boji proti těm, kdo by bránili svá původní náboženství. Cesta však skončila neúspěchem a vrátili se do Meky. Počátek moci a džihádu v Medíně Medína byla od Meky vzdálena asi deset dnů cesty, ale Medíňané už od dávných časů jezdili do Meky na trhy. Medína byla z poloviny židovská a z poloviny arabská. Mezi oběma skupinami existovalo neustálé napětí. Židé pracovali jako rolníci a řemeslníci, byli gramotní a představovali bohatší vrstvu společnosti. Jejich moc se však pomalu vytrácela. Arabové v minulosti na židy podnikali nájezdy a loupili jim majetek. Tímto opláceli tvrzením, že jednoho dne přijde prorok, který je povede k vítězství nad Araby. I přes veškeré napětí měli arabský kmen Khařadžů za spojence. I. 294 Na příštím trhu v Mekce se ukázalo mnoho nových muslimů z Medíny. V první polovině noci jich asi 70 opustilo karavanu, aby se setkali s Mohamedem recitoval z Koránu a řekl Zvu vás ke spojenectví založenému na tom, že mne budete chránit, jako byste chránili své děti. Medíňané složili přísahu. Po přísaze se jeden z nich zeptal, co bude s jejich nyní s přetrhanými vztahy s medínskými židy. Pokud pomohou Mohamedovi ve zbraní a budou úspěšní, vrátí se Mohamed do Meky? Mohamed se usmál a pravil. Nikoli. Krev je krev. A krev, kterou není třeba splatit, je krev, kterou není třeba splatit. Krevní a její povinnost pro ně byla běžnou věcí. Budu válčit proti vašim nepřátelům a zachovávat mír s těmi, kdo jej zachovávají s vámi. I. 312 Jedna ze dvou žen, které složily přísahu spojenectví, se jmenovala Nusajbá účastnila se bitvy u Jamamy a byla dvanáctkrát raněna. I 299. Jeden z medíďanů řekl těm, kdo přísahali, uvědomujete si, do čeho se pouštíte, když se zavazujete podporovat tohoto muže. Je to válka proti všem. Pokud si myslíte, že když přijdete o svůj majetek a vaši nejlepší bojovníci padnou, vzdáte se Mohameda? pak raději odejděte hned teď. Pokud si však myslíte, že zůstanete své přísaze věrni, i když přijdete o svůj majetek a vaši nejlepší bojovníci padnou, potom jej přijměte, bude vám to užitečné na tomto světě i v ráji. Ptali se, co za svůj slib dostanou a Mohamed jim slíbil ráj. Všichni si potřásli rukou na znamení dohody. Zpátky v Medíně i-304. Po návratu do Medíny muslimové začali své náboženství vyznávat otevřeně. Většina Arabů však stále praktikovala svá starodávná kmenová náboženství, muslimové znesvěcovali staré svatyně a rituální předměty. Dokonce se vloupávali do domů, odkud kradly rituální předměty a házeli je do latrín. Jednou se stalo, že zabili psa, Přivázali jeho tělo k rituálnímu předmětu a vhodili ho do latrýny. Přistěhovalectví. I. 314. Muslimové z Medíny přísahali, že Mohameda budou podporovat ve válce a pomohou muslimům z Meky. Muslimové z Meky své město opustili a vydali se do Medíny. Všichni měli být brzy vystaveni zkoušce. Toto je Mohamedova Suna. Pátou kapitolou jsme ukončili první díl třetí části Síra život Mohameda. Za týden budeme pokračovat šestou kapitolou pod názvem Bitva, která změnila svět. To je pro dnešek všechno. Od mikrofonu se s vámi loučí Ivan Votava.